Okay, we should have an outline which tells you the topic of our study this afternoon and evening. Takže každý z vás by měl mít papír, na kterém jsou vlastně hlavní témata a jejich podbody té přednášky, která se odehraje dnes večer. We're dealing with the topic of the basis or precondition of the second coming of the Messiah. A tématem je vlastně podmínka nebo podmínky, které musí být naplněny, aby Mesiáš přišel po druhé. Now, should make it clear that we are not dealing with the rapture of the church. Měli bychom vysvětlit velice jasně, že se nejedná o vytržení církve. The rapture of the church has no preconditions for it to happen. Vytržení církve nemusí následovat po žádné určité podmínce, která ještě se musí splnit. It can happen any moment of time. Může nastat kdykoliv. And that's part of God's program for the church. A je částí Božího plánu konkrétně pro církev. The actual second coming does have a precondition, and that's our topic for tonight. Na druhou stranu, druhý příchod Mesiáše jednu podmínku, která musí být, podmínku, která musí být splněna, má, a to bude právě tématem dnešní přednášky. And the second coming is part of God's program for Israel. A druhý příchod je konkrétně částí Božího plánu pro Izrael. Now before I can answer the question, what is the precondition to the second coming? Než tu otázku, co je to podmínkou druhého příchodu Mesiáše, zodpovíme. We have to ask another question first. Musíme si nejprve položit ještě jinou otázku. What exactly happened at the time of the first coming of the Messiah? Co přesně se stalo, když Mesiáš přišel poprvé? And so to, and only once we know what the conditions were for the rejection of Messiahship will we understand the precondition to the second coming. A pouze tehdy, když porozumíme těm podmínkám a okolnostem toho, jak a kým byl Ježíš poprvé odmítnut, tak pochopíme, proč musí být ještě něco naplněno, aby mohl nastat ten druhý příchod. So that'll be the two parts of our study today. Takže tak budou vlastně, tak bude ta dnešní přednáška rozdělena na tyto dvě části. You can turn your Bibles now to Matthew chapter 12. Můžete si otevřít Bibli v Matoušovi kapitole 12. Now, Jesus goes public with his ministry in chapter 3 of this gospel. A Ježíš vlastně přichází se svou službou na veřejnost v kapitole 3 tohoto evangelia. And from chapter 3 to chapter 12, he's traveling all over Israel proclaiming his messiahship. A od kapitole 3 do kapitole 12 Matoušova evangelia Ježíš vlastně cestuje skrz naskrz celým Izraelem a prohlašuje dobrou zprávu o království. He travels from city to city and from synagogue to synagogue. Cestuje od města k městu a od synagogy k synagoze. Proclaiming himself to be the Messiah, which was predicted and prophesied by the prophets of Israel. A prohlašuje o sobě, že on je tím Mesiášem, který byl prorokován izraelskými proroky. And also authenticating his claims for many miracles and signs and wonders. A ten svůj posvátné tvrzení také dokazoval různými zázraky, znameními, mocnými činy. Now from chapter 3 to chapter 12, the purpose of the signs was this. A od té kapitoly 3 po kapitolu 12 měla ta jeho znamení tento účel. These were signs for Israel to get them to make a decision. Byla to znamení pro Izrael, aby se Izrael k něčemu rozhodl. And they were to authenticate two things. A ta znamení měla vlastně ukázat pravost dvou věcí. That he was indeed that Messiah that was prophesied about. Že on je skutečně tím Mesiášem, o kterém mluvila proroctví. But secondly, he was offering to Israel the kingdom of the Jewish prophets. A za druhé, že Izraeli také nabízel to království, o kterém mluvili židovští proroci. So if they will accept him as the messianic king, they'll see the messianic kingdom established in their own day. Takže pokud ho přijmou jako svého krále, tak vlastně uvidí mesiánské království ustanoveno už ve té jejich době. But no such kingdom could be established until they first owned him to be that messianic king. Ale to království nemůže být ustanoveno, dokud oni ho nejprve nepřijmou jako svého krále. Here in chapter 12, the purpose of his signs and wonders will change. A v té kapitole 12 se učil těch jeho znamení a zázraků změní.
But until this point, the purpose has been to serve as signs to Israel to get them to make a decision. Do této doby byl účel těch znamení ten, aby se Izrael mohl pomocí nich rozhodnout k něčemu. But something else is happening between chapters 3 and 12. Ale mezi kapitolami 3 a 12 se stane ještě, se děje ještě jedna věc. And there was opposition coming from the major type of Judaism of that day, which was Pharisaic Judaism. A to je vlastně silná opozice, která přichází ze strany hlavní větve judaismu té doby. The Pharisees developed their own body of rules and regulations beyond those of the Mosaic law. Čímž bylo farizejství a farizeové vlastně připsali ještě dalších několik velké množství vlastních zákonů a pravidel, která přidávali k Mojžíšovu zákonu. And what kind of Messiah did they expect? A jakého mesiáše očekávali oni? For them, the Messiah would be in submission to both the Mosaic law and Pharisaic law. Pro ně měl být mesiáš vlastně poslušný jak Mojžíšovu zákonu, tak tomu jejich napsanému farizejskému zákonu. Jesus will affirm that they keep the Mosaic law down to every jot and tittle. A Ježíš potvrdí, že on skutečně dodrží Mojžíšův zákon do každičkého písmenka, do každičké čárečky. But he will not submit himself to Pharisaic or rabbinic law. Ale nepodrobí se tomu farizejskému neboli rabínskému zákonu. And the result that will lead to the Pharisaic rejection of his messianic claims. Což má za následek to, že ti farizeové jeho mesiánské nároky vlastně odmítnou. The turning point begins in chapter 12 and verse 22. A ten zásadní bod zlomu začíná v kapitole 12, verš 2. Verse 22. Tehdy k němu přivedli démonizovaného, který byl slepý a němý. Uzdravil ho, takže ten němý a slepý mluvil a viděl. That the act of casting out demons was not all that unusual in the Jewish world of that day. Ten samotný úkon vyhánění démonů nebyl v tom židovském judaismu té doby ničím neobvyklým. The rabbis and the Pharisees and their disciples also practiced the casting out of demons. Rabíni, farizové i jejich učedníci to vyhánění démonů celkem praktikovali. And Jesus makes a reference to that in verse 27. A Ježíš o tom mluví ve verši 27. When he says, by whom do your sons or your followers cast them out? Když říká, v čí moci je vyhánějí vaši synové. But in first like Judaism, the act of casting out a demon, you have to use a specific ritual. Ale v judaismu, proto abyste mohli vyhnat démona, tak musíte použít velice specifický rituál. And this ritual had three specific steps. A tento rituál má tři takové kroky. First of all, the exorcist would have to establish communication with the demon. Nejprve ze všeho musí ten, kdo má démona vyhnat, vlastně navázat s tím démonem komunikaci. The demon speaks, he uses the vocal cords of the person he controls. A když ten démon mluví, tak vlastně používá hlasivky toho člověka, kterého ovládá. Secondly, after establishing communication with the demon, he would then have to find out the demon's name. Za druhé, když s tím démonem naváže komunikaci, tak vlastně musí zjistit jméno toho démona. And thirdly, once he knew what the demon's name was, could he use the name to order the demon to go out? A za třetí, když se dozví to jméno toho démona, tak ho může oslovit a přikázat mu, aby démon z toho člověka vyšel. These were the three ancient steps of the ancient Jewish procedure. Takže to byly ony tři kroky toho starověkého židovského postupu. On other occasions, even Jesus will use that same method. A víme i o příležitostech, kde Ježíš tuto metodu sám používá. There's a biblical report that he was confronted by a demoniac who had many demons. V Bibli najdeme například záznam o tom, jak se setkal s člověkem posedlým ne jedním, ale dokonce mnoha démony. A Messiah asked him the question, what is your name? A Messiah se ho ptá, jak se jmenuješ? The answer was, my name is Legion, for we are many.
A odpověď zněla, jmenuji se Legie, protože je nás mnoho. In the context of Mark chapter 5, is the traditional Jewish approach. Takže v tom kontextu 5. kapitoly Markova evangelia vidíme, jak Ježíš sám používá tuto židovskou praktiku. Was one kind of demon they could never cast out. Ale byl jeden druh démona, kterého rabíni nikdy vyhnat nemohli. The kind of demon that controlled the person and made him a mute, so he could not speak. A byl to démon, který vlastně toho člověka kontroloval a zastavil mu možnost mluvit, takže ten člověk byl němý. And because you could not have communication with the demon, you could not find out the demon's name. A protože ten člověk byl němý, tak s ním nešla navázat komunikace. Ten člověk neřekl, nebo ten démon skrz toho člověka neřekl to své jméno, takže ten rituál vlastně nemohl být proveden. And therefore you could never cast that kind of a demon out. Takže ho žádný rabín nemohl vyhnat. But the common teaching was that whenever the Messiah comes, he will even cast out new demons. Takže rabíni vlastně začali šířit to učení, že když přijde Mesiáš, tak bude moci i tohoto démona vyhnat. Now before Messiah arrived, the rabbis divided miracles into two separate categories. A než Mesiáš přišel, tak vlastně rabíni rozdělovali zázraky na dvě kategorie. In one category, those miracles anyone would be able to do if he was empowered by God to do so. V té první kategorii byly zázraky, které mohl udělat v podstatě kdokoliv, pokud mu Bůh k tomu dal sílu nebo zmocnění. There was a second category of miracles which were called uniquely messianic miracles, miracles only the Messiah would be able to perform. A v druhé kategorii byly zázraky mesiářské, a to byly zázraky, které bude moci vykonat pouze mesiář. And there were three main miracles in the second category. A v této druhé kategorii byly tři hlavní zázraky. The first one was the healing of a Jewish leper. Ten první byl uzdravení židovského malomocného. Secondly was healing of a person who was born blind, not somebody who simply went blind. Druhým zázrakem bylo uzdravení někoho, kdo se už narodil slepý, ne pouze někoho, kdo oslepl. And thirdly casting out a new demon. A za třetím zázrakem bylo vyhnání toho němého démona. If you understand this Jewish background, you understand something else. Pokud pochopíme tady to židovské pozadí, tento kontext, tak budeme moci porozumět ještě něčemu. When Jesus does one of these three kinds of miracles, the Jewish reaction is always very different than when he performs any other kind of miracle. Když Ježíš vykoná některý z těchto tří zázraků nebo některý ze zázraků z této druhé kategorie, tak ta reakce židovského publika je vždycky úplně jiná, než když vykoná kterýkoliv jiný zázrak. Because this is something only Messiah would be able to do. Protože vlastně vykoná něco, co bude moci vykonat pouze Mesiáš. So verse 22, he casts out a new demon. Takže ve verši 22 Matoušova evangelia 12. kapitola vidíme, že vyhnal toho němého démona. And notice the question this miracle raises among the Jewish multitudes. A povšimněte si té otázky, kterou tento zázrak mezi těmi zástupy Židů vyvolá. Read verse 23. Verš 23. A všechny zástupy byly ohromeny a říkali, snad to není ten syn Davidův. As you know, the term son of David is a messianic title. Jak víte, tak ten termín syn Davidův je jedním z mesiášových titulů. The question they're asking is, could this be the messianic son of David? Takže ta otázka, kterou si pokládají, je vlastně, mohl by tohle být ten mesiáš, syn Davidův? Now, by this point of time, he already cast out all kinds of different demons. A v tomto bodě v čase už víme, že vyhnal všechny možné druhy démonů. Never raised that question before. Ale to publikum nikdy tato otázka ještě nenapadla. Previously they raised a different question. Předtím je napadaly jiné otázky. By what authority does he cast out demons? Čí autoritou ty démony vyhání? But now the question changes, not by what authority, but is he that messianic son of David? A teď se ptají jinak, ne čí autoritou je vyhání, ale není toto snad syn David? Now Jewish multitudes are wondering to ask the question. A ty židovské zástupy nejsou jediní, kteří se takto ptají. They are not willing to answer the question for themselves. Ale nejsou ochotní, aby si tu otázku zodpověděli sami. They're looking to the spiritual leaders, the Pharisees, to make that decision for them.
jdou za farizeji, aby vlastně to rozhodnutí a tu odpověď na tu otázku rozhodli farizeové. The Pharisees not only have one of two options. Takže ti farizeové mají jenom dvě možnosti. The first option would be to proclaim him to be the Messiah. Tou první možností bylo prohlásit ho za Mesiáše. Now this they don't want to do because of his previous rejection of Pharisaic authority. A to oni udělat nechtějí kvůli tomu, že on předtím odmítl vlastně tu jejich farizejskou autoritu. The second option is to reject his messianic claims. A druhou možností je odmítnout ta jeho mesiářská tvrzení, ten jeho nárok. Now if they choose the second option, they'll have to do one more thing. A pokud se vyberou tuto druhou odpověď, tak budou muset udělat ještě něco. And that is to explain to Jewish multitudes why Jesus can do what they were previously teaching only Messiah would be able to do. A to je vysvětlit vlastně těm zástupům, jak to, že Ježíš udělal něco, o čem oni předtím tvrdili, že bude moci udělat pouze Mesiáš. Now read verse 24. Přečteme verš 24. Když to uslyšeli farizeové, řekli, ten člověk vyhání démony jen v moci Belzebuba, vládce démonů. Here they do reject his messianic claims. Takže zde vidíme, že ten jeho mesiářský nárok odmítají. But then to explain away his unique abilities, they come up with their own explanation. Ale aby vysvětlili tu jeho unikátní schopnost, tak přicházejí se svojí vlastní teorií. That Jesus himself is possessed by a demon. Že Ježíš sám je posedlý démonem. But not a common demon, but the prince of demons, Beelzebub. Ale ne ledajakým obyčejným démonem, ale vlastně princem nebo vládcem démonů, Beelzebubem. And Beelzebub is a name meaning the lord of the flies. A Beelzebub znamená pán much. This became the official Pharisaic reason for rejecting his messianic claims. A to se vlastně stalo oficiálním farizejským důvodem, protože odmítli ten jeho mesiářský nárok. This is not only found here in the Gospels. A nenajdeme to pouze zde v evangeliích. It's also found in two segments of a body of Jewish work called the Talmud. Najdeme to také ve dvou částech v obrovském sborníku židovského rabínského písemnictví, kterému se říká Talmud. One segment says this. A jedna ta část říká. The reason Jesus had to be executed on the Passover is this. Důvodem, proč Ježíš musel být popraven právě na Pesach, je. He seduced Israel by practicing sorcery. Že svedl Izrael tím, že praktikoval čarodějnictví. There's a close connection between sorcery and demonism. Protože existuje úzká spojitost mezi čarodějnictvím a světem démonů. Now, when contrary to Jewish law, there are executions on any feast day like the Passover. A je opravdu proti židovskému zákonu provádět popravu na jakýkoliv svátek, tím spíše na Pesach. But they explain this away by claiming he was practicing sorcery and seducing Israel. Ale oni to omluvili tím, že prý praktikoval čarodějnictví a svedl Izrael. A second passage says this. A druhá pasáž Talmudu, kde se to objevuje, říká. While he was still living in Egypt, he made these cuts in the skin of his flesh. Během toho, kdy bydlel v Egyptě, tak si vlastně udělal na kůži takové zářezy. He then inserted into his skin the four Hebrew letters that make up the name of God. A do své kůže si zasadil čtyři písmena Božího jména. And it's by this special power he was able to do the special miracles that he performed. A že tímto touto zvláštní vlastně věcí získal sílu, pomocí které konal ty zázraky. So neither in the Gospels or in these rabbinic writings do they deny the fact of his miracles. Ale ani v evangeliích, ani v těchto rabínských spisech vlastně nevidíme, že by někdo ten fakt, že ty zázraky skutečně vykonal, popíral. But in both places they arrived, they claimed they did it with the power of a demonic power. Ale na obou místech se uvádí, že je udělal
ale že je udělal tedy pomocí síly démonské. So this became the official Pharisaic basis for rejecting him. Takže to se vlastně stalo oficiálním farizejským důvodem, protože jeho mesiářství odmítli. He's not the Messiah, but he's demonized by the prince of demons. Není to prý mesiář, ale je démonizovaný samotným vládcem démonů. The Messiah now responds by pointing out two things. A mesiář teď odpovídá tím, že upozorňuje na dvě věci. The first point is in verses 25 to 37. První nalezneme 25 to 29. Ve verších 25 až 29. That this could not be true because it would mean a division in Satan's kingdom. Že to nemůže být pravda, protože by to znamenalo, že Satanovo království je rozdělené. And the second point is made in verses 30 to 37. A druhou věc vlastně říká ve verších 31 až 37. He now pronounces a special judgment upon that generation of Israel. Ve které vlastně vynáší velice specifický soud nad Izraelem té generace. They're now guilty of committing the unpardonable sin, the blasphemy of the Holy Spirit. A kteráž ta generace je vlastně teď vinná tím, že spáchala neodpustitelný hřích, což je, že se rouhala proti Duchu Svatému. And because the sin is unpardonable, there's now judgment hanging over that specific generation. A protože je to hřích neodpustitelný, tak vlastně nad tou generací vyselo odsouzení, které bylo nevyhnutelné. A judgment that came 40 years after these events. A to odsouzení velice prakticky přišlo o 40 let později po těchto událostech. It was the year 70. Byl to rok 70 našeho letopočtu. And they suffered Roman destruction of the city and the temple. A vlastně utrpěli porážku od Římanů, kteří vyplenili jak město Jeruzalém, tak chrám. And Jews were dispersed throughout the world as they are to this day. A Židé byli rozprášeni po celém světě, jak tomu je i dodnes. Now we should make it very clear in our minds exactly what the unpardonable sin is in the context where it is found. A měli bychom objasnit velice pečlivě, co to ten neodpustitelný hřích je, což vyplývá z kontextu, ve kterém to sousloví najdeme. Now this is the only context you'll find this sin mentioned. Protože toto místo v Biblii je jediný kontext, ve kterém tento hřích je zmíněn. It's also found in Mark and Luke, but it is the same context. Je to také v Markově a Lukášově, ale je to ten týž kontext, je to ten tátáž událost. And from the context, we can define the unpardonable sin as follows. A z tohoto kontextu můžeme ten neodpustitelný hřích definovat takto. It's the natural rejection by Israel of the Messiahship of Jesus. Je to vlastně odmítnutí toho, že Ježíš Mesiáš, odmítnutí, které udělal Izrael jako národ. While he was present on earth. A odmítli vlastně Mesiáše během toho, co byl přítomný fyzicky na zemi. On the grounds of being demonized. Na základě toho, že byl prý démonizovaný. I'll repeat that. Ještě jednou to zopakuju. The unpardonable sin is this. Neodpustitelný hřích je toto. The national rejection by Israel of his messiahship. Je to národní odmítnutí mesiářství Ježíše Krista Izraelem. While he was present on the basis of being possessed by a demon. Zatímco byl mesiáš přítomný fyzicky na zemi, na základě toho byl odmítnut na základě toho, že byl prý posedlý démonem. Now from that definition, I want to make four specific ramifications to make it clearer. A k této definici bych přidal ještě čtyři takové body, abych ji ještě ujasnil. First of all, this is a national sin, it is not an individual sin. Za prvé, je to hřích, který mohl spáchat pouze národ a ne jednotlivec. Individual members of that generation could and did escape the judgment by becoming believers like the Apostle Paul. Protože jednotlivci z židovského národa té generace mohli a také přijali tvého mesiářství a stali se věřícími například jako apoštol Pavel. Nor is this a sin anyone could commit today. A také to není hřích, který by kdokoliv mohl spáchat dneska. It was never individual to begin with. Za prvé, to nebyl ani hřích jednotlivce. The Bible makes one point very clear.
A Bible je velice jasná v jednom bodě. Regardless of what sin anyone commits. Že nezáleží na tom, jaký hřích kdokoliv spáchá. Every sin is forgivable to any individual that will come to God through the blood of the Messiah. Že každý hřích je odpustitelný jakémukoliv jednotlivci, který přijde k Bohu skrze krev Mesiáše. The nature of the sin is irrelevant. Povaha toho hříchu, který člověk, jakýkoliv člověk spáchá, je irrelevantní. When the Messiah died on the cross, he didn't just die for these sins, but not for those sins. Když Mesiáš umíral na kříži, tak neumřel pouze za tyto hříchy a ne za ony další hříchy. He died for every type of sin. Umřel za každý typ hříchu. And therefore renders every type of sin forgivable to any individual that will come to God through Messiah's blood. To znamená, že každý typ hříchu je odpustitelný jakémukoliv jednotlivci, který přijde k Bohu na základě Mesiášovy krve. But for the nation as a nation is now unpardonable. Ale pro ten národ jako takový je v tomto bodě, v té kapitole 12, ten hřích už neodpustitelný. So we can summarize it this way. Takže můžeme ještě shrnout. This is a national sin, it is not an individual sin. Je to hřích národní a ne hřích jednotlivce. The second notification is this. Druhý bod upřesňující je tento. This is a sin that is unique to the Jewish generation of Jesus' day. Je to hřích, který byl specifický pouze pro onu generaci, která žila v Ježíšově době. It is not applicable to all subsequent Jewish generations. Nevztahuje se na žádnou, na kteroukoliv žádnou z dalších následujících generací. There's the specific generation that he visibly, physically came. Protože fyzicky viditelně přišel právě k této konkrétní generaci. Offering himself as the Messiah and offering to erect the Messianic kingdom. Nabídl se této generaci jako mesiáš a nabídl jim, že vlastně ustanoví mesiánské království. And there was this generation that rejected him. A byla to tato generace, která ho odmítla. So from now on the gospel you'll see two words coming up over and over and over again. Takže od tohoto bodu vlastně vidíte v evangeliích dvě slova, která se objevují znovu a znovu. This generation, this generation. Toto pokolení nebo generace. Because this generation alone is guilty of this unique sin. Protože to pouze toto pokolení je vinu jako jediné tímto konkrétním hříchem. So we can summarize it this way. Takže zase shrneme. This sin is applicable to this one Jewish generation of Jesus' day. Tento hřích se vztahuje pouze pro jednu tuto konkrétní generaci Ježíšovy doby. And the judgment came for that generation in the year 70. A odsouzení pro tuto generaci přišlo v roce 70 našeho letopočtu. The third ramification is this. Třetí upřesnění je toto. While this is a national sin, no other nation could be guilty of this sin. Toto je národní hřích, hřích, který může spáchat národ, ale není žádný další národ, který by ho mohl spáchat. The Messiah is not now visibly, physically present with any other nation. Protože Mesiáš není teď fyzicky viditelně přítomen u žádného jiného národa. Offering himself as that nation's Messiah. Nenabízí se žádnému jinému národu fyzicky viditelně jako Mesiáš. That was unique to his special relationship with the people of Israel. A to bylo velice specifické a jedinečné právě pro národ Izraela. And there is only one covenant nation, and that is the people of Israel. A je pouze jeden národ smlouvy, a to je Izrael. So again to summarize. Takže zase shrneme. No other nation could be guilty of this unique sin. Tímto jedinečným hříchem se nemůže provinit žádný jiný národ. The fourth ramification is this. A čtvrté upřesnění je toto. The commitment of the unpardonable sin by this generation for this generation means two things. To, že tato generace spáchala tento jedinečný hřích, pro ní teď bude znamenat dvě věci. First of all, the offer of the Messianic kingdom is now withdrawn or rescinded. Za prvé je od nich vlastně odebrána ta nabídka vstupu. They lost out on the privilege of seeing the kingdom established in their day. Ztratili vlastně to privilegium vidět to království začínat v té jejich době. It'll be re-offered to a future Jewish generation living in the tribulation. A toto království bude znovu nabídnuto
další židovské generace v budoucnosti, která bude žít v době velikého soužení. That will be detailed later in this gospel in chapters 24 and 25. O tom bude Ježíš mluvit v tomto evangeliu později v kapitolách 24 až 25. And they will accept it and see the kingdom erected. A ona pozdější generace ho skutečně přijme a to království pro ní začne. But this generation has lost out the privilege of seeing the kingdom in their day. Ale tato generace Matoušově 12, toto privilegium vidět to království ve své době ztratilo. And the second thing means for them to under a divine judgment, but it is a physical judgment. A druhá věc, co to pro ně bude znamenat, je, že vlastně zažijí boží soud, boží odsouzení, ale bude to vlastně hmotný soud nebo fyzický. And will be fulfilled by the 70 AD destruction. A bude naplněný vlastně tím zničením chrámu a Jeruzaléma v roce 70 našeho letopočtu. What happened is this. Co se stalo je? A specific generation has now gone beyond the point of no return. Že ta konkrétní generace vlastně přešla bod, ze kterého už není návratu. And once and the way God deals with his covenant people is this. Bůh se vlastně se svým národem smlouvy vypořádává takto. Once a specific generation goes beyond the point of no return, no amount of repenting can change the fact of coming physical judgment. Pokud se nějaká generace dostane do bodu, nebo ještě za ten bod, ze kterého není návratu, tak je jedno, jak moc činí pokání, nebo jak moc obrátí svou mysl, tomu fyzickému soudu, který na ní má přijít, se už vyhnout nemůže. In chapter 12, this is the third time this happened. A v kapitole 12 je vlastně po třetí, co se to stalo. The first time happens in Numbers chapters 13 and 14. Poprvé se to stalo v Numeri kapitolách 13 a 14. It's called the sin of Kadesh Barnea. A říká se tomu hřích u Kadeše Barnea. The Jewish people finally arrived at the oasis of Kadesh Barnea. Židovský národ konečně přišel k vlastně té oáze u Kadeše Barnea. That oasis was right on the border of the promised land. A ta oáza byla přímo na hranici zaslíbené země. So once you walk past Kadesh Barnea, they'll put you inside the promised land. Takže pokud jste prošli tu Kadesh Barneu, tak jste byli přímo v té zaslíbené zemi. From that oasis, Moses sent out 12 spies who came back 40 days later. A z té oázy Mojžíš vyslal 12 špionů, kteří se potom později vrátili. They all agreed on one point. A všichni se shodovali v jednom bodě. The land is what God calls it, the land that flows with milk and honey. Že ta země je opravdu tak, jak ji Bůh popsal, že oplývá mlékem a medem. That came a crucial point of disagreement. Ale potom se na něčem velice výrazně neshodli. Only two of those 12 men said, God is with us, we can take the land. Pouze dva z těch 12 mužů řekli, Bůh je s námi, my tu zem vzít můžeme. But the other 10 said, oh no, we cannot take the land. Ale těch ostatních 10 řeklo, ne, tu zem vzít nemůžeme. The Canaanites are too many and too mighty for us. Kenánců je příliš mnoho a jsou pro nás příliš mocní. And that led to a massive rebellion against the authority of Aaron and Moses. A to vedlo k vlastně všeobecnému povstání proti autoritě Aarona a Mojžíše. And Aaron and Moses were almost killed by the mob till God intervened. A Aaron s Mojžíšem byli těmi zástupy skoro zabiti, dokud vlastně nezasáhl Bůh. And at that point, God enters into judgment with the Exodus generation. A v tom bodě vlastně Hospodin s tou generací Exodu přichází v soud. He now withdraws the offer of the promised land from that generation. A odnímá od nich, od té generace, vlastně tu nabídku země zaslíbené. Just as here in Matthew 12, he withdraws the kingdom from this generation. Stejně jako zde v Matoušově v kapitole 12 vlastně odnímá od té generace nabídku mesiánského království. The next generation will now have to continue wandering in the desert till 40 years pass. Takže ta
generace exodu vlastně bude muset od toho dobu, od toho bodu chodit po poušti 40 let. You know, 40 years all the king out of Egypt will die out. A během těch 40 let všichni, kdo vlastně vyšli z toho Egypta, tak pomřou. Except the two good spies and those below the age of 20. Kromě těch dvou špionů, kteří souhlasili s Hospodinem, a kromě těch, kterým bylo pod 20. So 40 years later there was now a new generation of a new nation. Takže po 40 letech vlastně se národ Izraela skládal z nové generace vlastně obnovený národ. Then were born in the desert as freemen, not the slaves in Egypt. A byli to muži, kteří se vlastně narodili na poušti jako svobodní, ne v Egyptě jako otroci. And they will be the ones now will enter the land under Joshua. A budou to právě oni, kdo pod vedením Josueho vejdou do té země zaslíbené. Just in the future generation of Israel will enter the Messianic kingdom. Stejně jako v budoucnu bude generace židovského národa, která vejde do toho mesiánského království. Never again, once a point of no return is reached, no amount of repenting can change the fact of coming physical judgment. A opět, jakmile se určitá generace dostane do toho bodu, ze kterého není návratu, tak můžou litovat, můžou obrátit svoji mysl, jak chtějí, ale tomu soudu Hospodinovu se vyhnout nemohou. In Numbers 14, it even says that people repented. V numere kapitole 14 se dokonce píše, že oni toho litovali. Verse 20 even says God did forgive their sin. A verš 20 říká, že Bůh jim jejich hřích odpustil. It did not affect anyone's individual salvation. To znamená, že to neovlivnilo ničí spasení, pokud byl ten jednotlivec spasený. But now they have to pay the physical consequences that go beyond the point of no return. Ale museli prostě strpět ty důsledky, které vyplývaly z toho, že se dostali do bodu návratu, takže fyzicky na té poušti prostě zemřeli. And now they'll have to die outside the land. A budou tady muset zemřít mimo zemi, která jim byla zaslíbena. This was the 10th act of repentance, that's the Exodus. A od exodu to byl vlastně 10. případ, kdy se dopustili takového toho povstání. Let us remember, Moses also had to die outside the land because of a sin he committed. A připomeňme si, že i Mojžíš sám musel umřít mimo zemi zaslíbenou kvůli tomu, že spáchal určitý hřích i on. But it did not affect his own individual salvation. Ale neovlivnilo to, že byl jako jedinec spasený. And that was a physical death outside the land. Ale musel fyzicky umřít mimo zemi zaslíbené. The second time this happens was the days of King Manasseh. A po druhé, kdy se to stalo, byla doba krále Menašeho. The details are found in 2 Kings chapter 23. A detaily můžeme nalézt ve druhé knize královské, kapitole 23. And 2 Chronicles 34. A v té samé knize druhá kniha královská, kapitola 34. Manasseh was the worst king Jerusalem ever had. Menashe byl ten nejhorší král, kterého kdy Jeruzalém měl. He turned the temple compound into a major center of idolatry. Chrámový komplex vlastně proměnil hlavní centrum modlářství. He spilled much blood of the believing remnant of that day. Prolil dokonce i mnoho krve té věřící hrstky nebo ostatků té doby. He even also began to practice human sacrifice. A dokonce začal praktikovat i přinášení lidských obětí. And finally, he went beyond the point of no return. A nakonec se dostal do bodu, ze kterého už nebylo návratu. And God decreed the Babylonian destruction of the first temple and the city. A Bůh vlastně rozhodl o tom, že nastane babylonské zajetí a že to město i chrám budou zničeny. And the 70 years of Babylonian captivity. A nastalo tedy 70 let toho babylonského zajetí. Here again, once a point of no return is reached, no amount of repenting can change the fact of coming physical judgment. Takže zase zde vidíme, že jakmile se určitá generace nebo určití lidé dostanou do bodu, ze kterého už není návratu, tak nezáleží na tom, jak mnoho litují svého činu,
a ten fyzický soud přichází. And the scriptures testify that towards the end of his life, Manasseh did repent. A písma dokonce píší i o tom, že ke konci svého života tento král Menaše litoval a obrátil svůj mysl. Individually he became a saved man. A byl spasen. He was followed by the righteous ruler King Josiah, who brought revival throughout the land. A Menaše byl dokonce následován spravedlivým králem Jošiášem, který vlastně do země Izraela přinesl i obnovu. But God simply said he would not bring on the calamity in Josiah's day. Ale Bůh jednoduše řekl, že vlastně tu pohromu nepřivede v době toho krále Jošiáše. But the calamity itself was still coming because they had crossed the point of no return. Ale ta pohroma, to babylonské zajetí, vlastně se stát muselo, protože bylo soudem nebo trestem za to, že určitá generace překročila bod, ze kterého nebylo návratu. And not long after Josiah's death, the Babylonians came. A zanedlouho po Jošiášově smrti Babyloniané skutečně přišli. And now for the third time, here in Matthew 12, a specific generation goes beyond the point of no return. A zde v Matoušově kapitole 12 je to potřetí, kdy určitá generace se dostává do bodu, ze kterého není návratu. So what that meant is this. A co to znamenalo? No matter how many Jewish people come to believe, and myriads did come to believe. Bylo jedno, kolik židů vlastně skutečně uvěřilo, a je pravda, že 10 000 uvěřilo. But now the judgment was inevitable. Tak přesto to nezměnilo nic na faktu, že ten soud, ten Hospodinův rozsudek byl teď nevyhnutelný. They still facing the judgment, and nothing will bring in the kingdom now. A pořád museli tím odsouzením projít a v tu chvíli, v Matoušově kapitole 12, už nešlo nic udělat, aby to království začalo v té době. That the Pharisees are stunned by all of these words of judgment. A farizové se nad těmi slovy odsouzení pozastavovali. So they tried to retake the offensive in verse 38. Takže ve verši 38 se snaží to nějakým způsobem uhladit. Verš 38. Tehdy mu někteří z učitelů zákona a farizeů řekli: Učitel, chceme od tebe uvidět znamení. The implication is he hadn't done enough to authenticate his messianic claims. A co tím vlastně naznačují, je to, že podle nich neudělal dost věcí, kterými by prokázal, že je skutečně mesiáš. At this point of time, he has only performed numerous miracles, including those same ones they labeled to be uniquely messianic. Ale v tomto bodě on už měl vykonán mnoho zázraků, kterými by to své mesiášství potvrdil, včetně těch, o kterých bylo jasné, že jsou to ty mesiářské. In spite of this, they rejected him on the basis of being demonized and committed the unpardonable sin. A navzdory tomu ho odmítli na základě toho, že byl podle nich posedlý démonem. A, excuse me, and the end of the sentence? They committed the unpardonable sin. A spáchli ten neodpustitelný hřích. So verse 39 and 40, he now announces his new policy concerning the purpose of the signs. A ve verši 39 teď vidíme, že on vlastně ohlašuje novou taktiku, kterou vlastně v tom zjevování těch znamení a zázraků bude používat. Now until this point, the purpose of the signs was to serve as signs for Israel to get them to make a decision. Ještě jednou připomenu, do této chvíle byl účel těch zázraků a mocných činů, aby vlastně Izrael přiměli k tomu, aby se Izrael rozhodl v něj jako v mesiáši uvěřit. Now they've made that decision and made it irrevocably. Ale oni už teď své rozhodnutí učinili a bylo neodvolatelné. So for the nation he says there'll be no more signs except one sign, the sign of Jonah, the sign of resurrection. Takže on na to odpovídá, že pro tu generaci, pro to pokolení, že už mu nebude dáno žádné znamení, kromě znamení proroka Jonáše. Now he will continue to perform many miracles after this event. A i po této události bude ještě konat mnoho zázraků. Now the purpose changes. Ale jejich účel bude úplně jiný. They are no longer signs for the nation. Už nebudou znameními pro národ.
Now the signs are for the training of the 12 apostles for the new kind of work they'll have to conduct because of this rejection. Ale budou to zázraky a znamení, která bude dělat vlastně v přípravě učedníků na tu práci, kterou budou oni mět vykonávat, tak jak to je potom zaznamenáno v knize skutků. The kind of work we see them conducting in the book of Acts. Tyto věci vidíme, jak oni vykonávají v knize skutků. But for the nation, no more signs except one sign, the sign of Jonah, the sign of resurrection. Ale národu jako celku, jako takovému, už nedá žádné znamení, kromě znamení proroka Jonáše, čímž je znamení vzkříšení. This sign will come to Israel on three different occasions. A toto znamení Izraele dá při třech různých příležitostech. First of all, will be the resurrection of Lazarus. Za prvé, to bude při vzkříšení Lazara. Secondly, Messiah's own resurrection. Za druhé, to bude Mesiášovo vlastní vzkříšení. And thirdly, the resurrection of the two witnesses in the tribulation of Revelation 11. A za třetí, to bude vzkříšení o něch dvou svědků během doby velkého soužení, o kterém můžeme číst v knize Zjevení kapitole 11. A to je jediné znamení, které jim dá veřejně. He then continues the theme that was interrupted, the theme of judgment. A po této rozmluvě potom pokračuje v tématu, které bylo přerušeno, to znamená v tématu odsouzení soudu. Now notice the frequent beginnings of this phrase, this generation. A všimněte si, že často začíná tato fráze, tato generace, nebo toto pokolení. Verse 41, the men of Nineveh shall stand up with their judgment with this generation and shall condemn it. A ve verši 41, Ninivští muži postanou na soudu s tímto pokolením a odsoudí je. Verse 42, the queen of South shall rise up in the judgment with this generation and shall condemn it. Verš 42, královna jihu postane na soudu s tímto pokolením a odsoudí je. Jesus now brings in two Gentile examples from the Hebrew Bible. Ježíš tedy přináší dva příklady nežidovských nebo nežidů z hebrejské Bible. The men of Nineveh and the queen of Sheba. Ninivské muže a královnu ze Sáby. These were Gentiles who had a lot less light to respond to. A toto nebyli Židé, takže měli daleko méně světla, na které mohli reagovat. But they did respond to less light. Ale i na toto menší světlo reagovali. And so the great white throne judgment, they'd be able to stand and condemn this specific Jewish generation. Takže při soudu bílého, velkého bílého trůnu budou Ninivští i královna ze Sáby moci stát a vlastně spolu se podílet na odsouzení tohoto konkrétního pokolení. Projecting the greater light and committing the unpardonable sin. Protože ono odmítlo daleko větší světlo a spáchalo neodpustitelný hřích. The words of judgment conclude in verses 43 to 45. A ta slova odsouzení končí ve verších 43 až 45. He tells us the story of a different type of demon. Kde jim vypráví příběh o jiném typu démona. But the point of the story is often missed. Ale často lidem uniká pointa toho příběhu. He talks about a demon that was indwelling a man, but then on his own free will chose to leave. Vypráví o démonovi, který bydlel v určitém člověku, ale rozhodl se toho člověka opustit ze své vlastní vůle. He went around looking for a better place to live. A odešel, aby si hledal lepší byt. But he could find no vacancies. Ale nemohl najít žádná volná místa. So he decides to go back to the person he was indwelling earlier. Takže se zde píše, že se rozhodl, aby se vrátil k tomu člověku, kterého obýval předtím. And he finds him again. A opět ho nalezne. And verse 44 says he finds him swept and he finds him garnished. A ve verši 44 se píše, že ho nalezá prázdný, zametený a vyzdobený. But he still finds him empty. Ale pořád ho nalezá prázdný. Because in this interim period no other spirit indwells him. Protože v tomto mezidobí do něj nepřišel bydlet žádný jiný duch. Neither the Holy Spirit or some other demonic spirit. Ani svatý duch, ani žádný jiný duch démona. So Stephen can go back in.
Takže tento démon může jít zpátky. He does not live by himself anymore. Ale už se mu nelíbí bydlet sám. So he invites seven of his buddies to join him. Takže se volá sedm kamarádů, aby se k němu připojili. And verse 45 says the last thing to that man has become worse than the first. A ve verši 45 se píše, že poslední dny tohoto člověka se staly horšími než ty první. At the first was only one demon in him. A nejdříve tedy ten člověk měl pouze jednoho démona. But not because he remained empty, not his eight demons in him. Ale protože byl ten člověk v tom mezidobí prázdný, zůstal prázdný, tak má teď démonů 8. But the point of the story is made at the last phrase of verse 45, even so will it be also unto this evil generation. Ale pointu toho příběhu nalézáme vlastně až ve druhé polovině, nebo v posledním větě, verše 45, a čteme zde, že tak bude i s tímto zlým pokolením. And again, there's the focus on this specific generation. A opět si povšimněte toho zaměření na toto konkrétní pokolení. When the generation began with the preaching of John the Baptist. Toto pokolení začíná s kázáním Jana Křtitele. And the purpose of John's preaching was to get the nation to accept his messianic claims. A účelem toho, co Jan Křtitel kázal, bylo, aby ten národ připravil tak, aby mohli přijmout mesiářské nároky mesiáše. So through John's preaching, this generation was swept and this generation was garnished. Takže skrz toho kázání Jana Křtitele bylo to pokolení vymetené a prázdné a vyzdobené. But now with rejected messiahship, they also remain empty. Ale když teď odmítli jeho mesiářství, tak také zůstávají prázdní. And because God remains empty, the last thing will be worse than the first. A protože to pokolení zůstává prázdné, tak jeho stav bude daleko horší v budoucnu, než když to pokolení začalo. At the first under Roman domination had to pay annual tribute to Rome. Nejprve to bylo tak, že jenom byli pod římskou nadvládou a museli Římanům platit každoroční poplatky. Rome would allow them to retain the national entity. Ale Římané jim pořád povolovali, aby si uchovali svoji národní identitu. Jerusalem was standing. Jeruzalém pořád stál. The temple was functioning, all of its heroic glory. Chrám fungoval. The Samaritan was government in the Sanhedrin. A Sanhedrin měl jakousi sami autonomní pravomoc. But 40 years after these words are spoken, the legions of Rome will invade the land. Ale 40 let poté, co byla pronesena tato slova, tak do země Izrael vtrhávají římské legie. There'll be a 4-year war and a 2-year siege. Bude čtyřletá válka a dvouleté obléhání. And the city will be destroyed. Město Jeruzalém bude zničeno. The temple will be torn down till there was not one stone on top of another. Chrám bude zničený až do té míry, že nebude stát kámen na kameni. And the Jews dispersed throughout the world. A Židé budou rozprášení po celém světě. And the last state of that man has become worse than the last state of that generation became worse than the first. Takže konečný stav té generace byl jednoznačně horší než její stav počáteční. And there's still more Jews outside the land. A dnes je pořád více Židů mimo zemi Izrael. The Jews are still dispersed all over the world, including here in the Czech Republic. Židé jsou stále rozprášení po celém světě a to platí i zde o České republice. Now point three, there are going to be four major results of the rejection of messiahship. Bod tři, budou čtyři hlavní vlastně důsledky toho odmítnutí Ježíšova mesiářství. The first one we talked about already, which has to do with the purpose of a science. O prvním už jsme mluvili a týkal se vlastně účelu, pro který Ježíš činil svoje znamení. Until this point, the purpose was to serve as signs for Israel to get them to make a decision. Čili do této doby znamení sloužila proto, aby Mesiáš mohl přimět Izrael učinit rozhodnutí. But now for the nation, for there will be no more signs for except the sign of Jonah. Ale od této chvíle už pro Izrael jako národ nebude žádné další znamení, kromě znamení proroka Jonáše. The purpose of the signs will be for their work in the book of Acts.
A to, proč bude Mesiáš konat svoje znamení, bude mít účel pro jeho učedníky, aby byli připraveni na to, co budou konat během skutků, během knihy skutků. We can summarize it this way. A můžeme to shrnout. The signs go from the nation to the apostles. Takže vlastně znamení směřují předtím k národu a teď k apoštolům. The second result concerns the miracles he will now perform. Druhý následek se týká zázraku, které teď bude konat. There are two facets for the second result. A můžeme to rozdělit ještě na dvě skupiny. The first facet is this. První je. Before Matthew 12, he performed miracles for the benefit of the masses. Před kapitolou 12, a před událostní z kapitoly 12 Matoušovi, ty zázraky dělal, aby z nich měl užitek především dav. He did not require them to have faith first. Po nikom nepožadoval, aby měl nejprve víru. These miracles were there to get them to believe. Ty zázraky konal právě, aby je přiměl věřit. The one example is John chapter 5. Jeden příklad je v Janově kapitola 5. The healing of the man the pool of Bethesda. Kterým je uzdravení muže u rybníku Bethesda. Jesus simply sought the man out and healed him. Ježíš toho člověka jednoduše vyhledal a uzdravil. The man did not know who Jesus was. Muž nevěděl, kým Ježíš je. He did not know who he claimed to be. Nevěděl ani, kým Ježíš tvrdí, že je. There's no faith on his part. Takže z jeho strany nebyla nutná žádná víra. Because faith was not essential for these miracles to occur. Protože proto, aby Ježíš vykonal tyto zázraky, tak ta víra nebyla nutná. But this will change after Matthew 12. Ale po kapitole 12 Matoušovi se toto naprosto změní. From now on, he'll perform miracles only by responding to needs of individuals. Teď bude Mesiáš konat zázraky už jenom vlastně odpovědi na potřeby jednotlivých věřících. And now he will require them to have faith first. Nebo jednotlivých lidí. A teď už po nich bude požadovat, aby měli nejprve víru, než ten zázrak vykonat. We can summarize it this way. Takže můžeme to shrnout. His miracles go from the masses without faith to individuals with faith. Jeho zázraky vlastně jsou teď místo pro davy, které víru neměly, raději pro jednotlivce, kteří víru měli. The second facet, the second result. A druhou stránkou toho druhého následku je. Until Matthew 12, he did his miracles his miracles, and when he performed the miracle, he told them, go proclaim what God has done for you. Do bodu, které doma do těch událostí Matoušovi 12, když pro někoho udělal zázrak, tak jim řekl, běžte a povídejte o tom, co pro vás Bůh učinil. But now initiates a policy of silence. Ale teď vlastně nastoluje jakousi taktiku ticha. And those who benefit from his messianic power are forbidden to tell anyone about it. A ti, kteří mají z jeho mesiánské síly teď užitek, tak těm naopak zakazuje, aby o tom mluvili. We can summarize it this way. Takže zase můžeme shrnout. He goes from tell all to tell no one. Jde vlastně od řekněte to všem, k neříkejte to nikomu. Then the third change concerns the message that he and the apostles will now be presenting. A třetí změna se vlastně týká toho poselství, které on a jeho učedníci budou prezentovat. Until this point, both he and they went all over Israel, city to city, synagogue to synagogue, proclaiming his messiahship. Až do tohoto bodu vlastně chodili po celém Izraeli, od města k městu, od synagogy k synagoze a prohlašovali, že je Mesiáš. But now after this event, to tell anyone who he is. Ale po této události on vlastně zakazuje i učeníkům, aby komukoliv říkali, že je Mesiáš. One example is Matthew 16. Jeden příklad je například v Matoušově kapitole 16. Peter makes his famous confession and says, "You are the Messiah, the Son of the Living God." Kdy Petr činí své slavné vyznání a říká, ty jsi Mesiáš, ten syn toho živého Boha. But Jesus tells Peter, don't tell anyone I'm the Messiah. Ale Ježíš Petrovi říká, ale nikomu to neříkej, že já jsem Mesiáš. They too must follow the policy of silence until that will be rescinded in Matthew 28 with the Great Commission. Takže i Petr musí
učeníci musí následovat tuto politiku ticha až do té chvíle, než v Matoušově 28. kapitole bude toto nařízení odvoláno. A můžeme to shrnout takto? It goes from proclamation about his messiahship to silence about his messiahship. A jde vlastně od toho, že to své mesiářství prohlašuje, k tomu, že o své mesiářství mlčí. And the fourth change concerns his method of teaching. A čtvrtá změna se týká vlastně metody, pomocí které učí. Until this point, he taught the people, he taught them clearly in ways they could and did understand. Do tohoto bodu, když vyučoval, tak učil lidi jasně, tak aby tomu každý mohl rozumět. One example is Matthew chapters 5, 6 and 7. Jeden příklad je třeba Matoušovo evangelium kapitoly 5, 6 a 7. When he finishes the Sermon on the Mount, Matthew says that people understood exactly what he said. Když dokončuje své kázání nahoře, tak Matouš píše, že lidé pochopili, co řekl, co říkal. And they knew where he differed the scribes and Pharisees. A, excuse me? They knew where he differed with the scribes and Pharisees. A pochopili také, kde se vlastně lišil od těch učitelů zákona a od farizeů. That also changes with the events of Matthew 12. A s těmi událostmi v Matoušově kapitole 12 se změní i toto. From now on, we teach us publicly, lower speed, parabolically. Od této chvíle, když učí na veřejnosti, tak učí vždy v podobenství. Look at chapter 13, verse 1. Podívejte se na kapitolu 13, verš 1. It starts with the phrase, on that day. Začíná to frází toho dne. On what day? Jakého dne? The same day the rejection occurred. Stejného dne, ve kterém se odehrálo to jeho odmítnutí. The same day the unpardonable sin was committed. Stejného dne, ve kterém byl spáchán onen neodpustitelný hřích. Verse 3 says he spoke to them many things in parables. A ve verši 3 čteme a pověděl jim mnoho v podobenstvích. Disciples ask him, verse 10, why are you starting to teach them in parables? A učedníci se ho i ptají ve verši 10, proč k ním mluvíš v podobenstvích? They were not used to him teaching in this manner. Protože nebyli zvyklí, že by učil v podobenstvích. And he points out there are two major purposes for the parabolic method of teaching. A on jim říká, že proto, že teďka začal učit v podobenstvích, má dva důvody. First of all, for disciples, these parables will illustrate the truth. Ten jeden je, že pro ty učeníky to bude pravdu ilustrovat. But for the masses, the purpose is to hide the truth. Ale pro ty davy to vlastně bude pravdu zakrývat. To teach them in terms that they cannot and will not understand. Takže vlastně bude ty davy učit tak, aby nemohli tomu, co učí, porozumět. But now they receive sufficient light to respond correctly. Doteď totiž obdrželi dostatek světla, tak aby mohli reagovat správně. But they responded incorrectly with the unpardonable sin. Ale oni reagovali tak, že spáchali neodpustitelný hřích. And so no further light will be given to them. Takže jim nebude dáno žádné další světlo. So from now on, teaching publicly, it's always parabolically. Takže odteď, pokud učí na veřejnosti, tak je to vždy v podobenstvích. Let's get down to verse 33. Pojďme až do verše 33, kapitole 13 Matouše. Excuse me, that's the one verse 34. Verš 34. Read. To všechno mluvil Ježíš k zástupům v podobenstvích a bez podobenství k ním vůbec nemluvil, aby se naplnil. 34. Okay. Now, this is not a true statement before Matthew 12. Toto tvrzení by nemohlo být pravda, kdyby ho řekl před těmi událostmi Matouše 12. It'll be absolutely true after Matthew 12. Ale po těch událostech to bude platit bez zbytku. So teach us publicly, it'll be parabolically, so no one understands. Takže pokud učí od té doby na veřejnosti, tak to bude v podobenstvích, aby nikdo nerozuměl. Not even the apostles will understand those parables. Ani apoštolové ty podobenství rozumět nebudou. But when he's alone with them, he'll give the meaning of these parables. Ale když bude s apoštoly o samotě, tak jim ta podobenství bude vysvětlovat. Because for them the purpose will be to illustrate the truth. Protože pro ně ta podobenství říká za účelem toho, aby jim pravdu ilustroval.
It's impossible to appreciate why ministry changes so radically unless we see important events of Matthew 12 are. Takže vlastně nemůžeme naprosto pochopit, proč se ta jeho služba tak radikálně změní, když nepochopíme, co se konkrétně stalo v té 12. kapitole Matouše. It will set the stage for the second half of his ministry. Je to tedy zlom, ve kterém začíná druhá polovina jeho služby. It will set the stage for the events of the book of Acts. Je to také vlastně pozadí, na kterém se potom začnou odehrávat události, o kterých čteme v knize skutků. A také pro události, které se budou odehrávat v židovské historii, v historii židů po následující 2000 let. A také to bude vlastně pozadím nebo kontextem, ze kterého vychází naprosto nová entita, kterou je církev neboli tělo Mesiáše. Now before we take a break, let me just say a few things about Ariel Ministries. Než si dáme přestávku, tak mě jenom dovolte, abych řekl několik věcí o Ariel Ministries. Ariel is a Hebrew word meaning the lion of God. Ariel je hebrejské slovo, které znamená lev boží. Since he's called the lion of the tribe of Judah. Protože je nazýván lev z kmene Juda. Ariel was planted for two major purposes that we continue to this day. A Ariel ministries začalo ze dvou důvodů, které stále platí až dodnes. And therefore we are we try to do two things. A snažíme se o dvě věci. The first purpose is to share the gospel with our Jewish people. To první je sdílet evangelium s naším židovským národem. And we set up branches now in 10 different countries. A založili jsme pobočky v 10 různých zemích. And for those that are involved in Jewish neighborhoods, they're actively involved in Jewish ministries and outreach with the gospel. A pro ty, kdo bydlí v židovských čtvrtích, tak to znamená, že se také aktivně účastní přinášení evangelia židům. A second major purpose to teach the word of God deeply, intensively, but from this messianic Jewish perspective. A druhou věcí, o kterou nám jde, je učit písmo z hloubky a velice intenzivně, a to z židovské perspektivy. We do this in church meetings as we are doing today. Děláme to vlastně na různých shromážděních církve, jako třeba dnes. We also publish books, tapes, manuscripts, DVDs that teach all areas of local studies from this same Jewish perspective. Vydáváme také knihy, časopisy, audio materiály, DVD, kde vlastně se tato témata přednáší. And more and more material is coming out in different languages since we are in 10 different countries. A stále více materiálů už vychází i v jiných jazycích. We have a number of manuscripts already published in Czech and there'll be more coming in the near future. A několik přednášek je publikováno i v češtině a v blízké budoucnosti se chystá mnoho dalších. And we're going to put out a sign-up sheet here on the front table. Tady dopředu na stůl dáme papír, na který si budete moci zapsat. And we'll send you more information about what's available in the Czech language. And when new things come out, we'll also inform you by means of your address. A pokud necháte svou adresu, e-mail nebo telefonní číslo, prostě jak vás můžeme kontaktovat, tak vám pošleme vždycky update, co nového už je na světě. So more information will come out in Czech as well. Takže v češtině toho bude čím dál více také. We also have a special 6-week Bible school program in upstate New York. Ve státě New York máme také zvláštní letní program, který trvá 6 týdnů. There's a 2-week curriculum, a 3-week curriculum and a 1-week curriculum. A ten program lze vlastně rozdělit do tří částí. Dvoutýdenní lekce, třítýdenní a jednotýdenní. The 2-week and 3-week curriculum has a 5-year cycle. A ten dvoutýdenní a třítýdenní program se vlastně opakuje každých 5 let. And so you have to come for 5 summers to get everything we offer. Takže když přijedete 5 roků po sobě, tak se naučíte všechno, co vlastně máme k dispozici. But the 1-week curriculum is what we teach every year. A ten jednotýdenní program je něco, co učíme každý rok. The life of the Messiah from a messianic Jewish perspective. Život Mesiáše z mesiánské židovské perspektivy.
And so we teach the 25-hour course in only 1 week. A tento kurz, který má 25 hodin, tak vlastně natěsnáme do jednoho týdne. What you heard so far is just a small taste of that course. Co jste právě slyšeli, je velice malá část toho celého kurzu. You don't have to speak English to come. Nemusíte mluvit anglicky, abyste mohli přijet. You only have to understand English to come. Stačí, když budete anglicky rozumět. But you're welcome to come for 1 up to 6 weeks. Ale jste srdečně zváni, abyste přijeli na kterýkoliv z těch 1 až 6 týdnů. But wish to donate to the ministry, there's a white can up here with the Ariel name. Pokud máte na srdci nějaký dar, tak to můžete učinit zde, tady vepředu vidíte takovou krabičku, na které je napsáno Ariel. And also, you're welcome to make a contribution into that can for the purpose of sponsoring this kind of ministry. A jestli vás tomu pán vede, tak můžete pomoci vlastně přispět tomuto této službě. Okay, we'll take a break till 6:30, 15 minutes, that's okay. Teď si dáme 15-minutovou přestávku a potom se pustíme do druhé části. But finish the rest of the outline. It doesn't quite as much detail as the first part did. Už asi nebude tak detailní. Let's turn to Matthew 16. Listujeme si Matouši kapitolu 16. Even after the events of Matthew 12, now and then the Pharisees come back asking for another sign. A i po těch událostech, které jsme viděli v kapitole 12, tu a tam přicházejí farizeové a žádají ho, aby jim dal další znamení. Let's read verse 1, chapter 16. Přečtěme si verš 1 v kapitole 16. I přistoupili k němu farizeové a sadukejové a zkoušeli ho, chtěli, aby jim ukázal znamení z nebe. Všimněte si, že je zde konkrétně uvedeno znamení z nebe. But no matter what sign he gives them, they'll say, well, that's not from heaven, that's from Beelzebub. Ale ať už jim dává znamení jakékoliv, tak říkají, to není z nebe, to je od Beelzebuba. But Jesus does not try anymore. Ale Ježíš už se nesnaží. Read verse 4. Verš 4. Pokolení zlé a cizoložné vyhledává znamení, ale znamení mu nebude dáno, kromě znamení proroka Jonáše. A zanechal je tam a odešel. So after Matthew 12, the answer is always the same. Takže po událostech z Matouše 12 je jeho odpověď pořád stejná. The nation, there'll be no more signs except one sign, the sign of Jonah, the sign of resurrection. Národu už žádné další znamení dáno nebude, kromě znamení proroka Jonáše, znamení vzkříšení. And again, that will come 3 times. A opět to přijde 3x. Lazarus, Jesus and the 2 witnesses. Lazarus, Ježíš a 3 svědkové. 2 svědkové, pardon. Now with this background, let's go to John chapter 11. A mějme tento kontext na paměti a pojďme se podívat do Janova evangelie kapitoly 11. In John 11, we're given a lot of details concerning the resurrection of Lazarus. V této kapitole se nám je dáno mnoho detailů, které se týkají právě vzkříšení Lazara. Now Lazarus was not the first person he raised from the dead. Lazarus nebyl prvním, koho Ježíš vzkřísil z mrtvých. But the other resurrections are covered between 2 up to 4 verses. Ale ona ostatní vzkříšení jsou popsána ve 2, 4 verších. They are witnessed to only by a few. Jejich svědky jsou 1, 2 lidé. And a few witnesses that tell tell no one about it. Nebo několik lidí a většinou jim je řečeno, aby o tom nikomu neříkali. But now with the Lazarus we're given a lot of detail, 44 verses worth of detail. Ale teď při Lazarově vzkříšení máme mnoho detailního popisu, přesně řečeno 44 veršů. Instead of being witnessed to by the few, this was witnessed to by the many. Nebo 40 veršů. A místo toho, aby byly svědkové pouze 2 nebo 3 nebo několik, tak je tu řečeno, že svědků bylo mnoho. The multitudes are present observing the miracle occur. Je tu mnoho lidí, zástupy a pozorují ten zázrak, jak se stal. So what makes this resurrection unique? Takže čím je toto vzkříšení jedinečné? It's unique in that this is the one sign he still promised to give them publicly.
je jedinečné tím, že to je vlastně to jediné znamení, případ toho jediného znamení, o kterém řekl, že jim ho ještě dá veřejně. When this sign is given, they'll have to respond. A když jim je toto znamení tedy dáno, tak oni na něj musí reagovat. Once we understand the relationship of the resurrection of Lazarus as Jesus as his Messiah, we can see why things happen the way they do. A když se uvědomíme vlastně tu souvislost mezi vzkříšením Lazara a faktem, že je Ježíš Mesiáš, tak pochopíme, proč se zde věci dějí tak, jak se dějí. For example, in verses 1 through 5, we get some message from the two sisters that their brother Lazarus is fatally ill. Například ve verších 1 až 5 dostává vzkaz o to někdo sester, aby přišel, protože jejich bratr je na smrt nemocný. The intent was to have him come quickly to Bethany and heal Lazarus. A jejich záměrem bylo, aby on rychle přišel do té Bethany, aby Lazara uzdravil. And you expect to read as soon as you heard about the illness of Lazarus, he immediately left for Bethany. A očekávali bychom, že jakmile Ježíš uslyší o Lazarově nemoci, že okamžitě odejde odkud tam, kde je, a zamíří do Betánie. That's not what happens. Ale to se nestane. But verse 6 says, when, therefore, or what for? Ve verši 6 se píše, když uslyšel. When he hears about the sickness, he does not go anywhere. Když tady uslyšel o té nemoci, tak naopak nikam nejde. He's deliberately waiting for Lazarus to die. Záměrně čeká, až Lazarus zemře. From where he was at this point of time, would be only a one-day walk to Bethany. A od tamtud, kde se Ježíš v tomto bodě nacházel, to do Betany byl zhruba jeden den cesty. But he makes an effort to get there in time. Ale naprosto se nesnaží tam odejít. In verses 14 to 16, when he knows Lazarus is dead, he begins moving towards Jerusalem, towards Bethany. Ve verších 14 a 16, až se dočítáme, že když se dozví, že Lazarus zemřel, tak teprve tehdy odchází do Betany. But he walks rather slow. Ale jde velice pomalu. By the time he gets to the Bethany area, Lazarus has already been dead for 4 full days. A když se do té oblasti Betanie dostává, tak je už Lazar mrtvý 4 dny. But the mention of the 4 days of deadness is significant from a Messianic Jewish perspective. Ale to číslo, ty 4 dny, po které je Lazarus mrtvý, je velice významné, když na to pohlédneme z mesiánské židovské perspektivy. The common rabbinic teaching at this point was this. Protože to, co rabíni v té době učili, bylo. That when a person dies, the spirit hovers over the body for 3 days. Že když člověk umře, takže duch toho člověka se vznáší nad tělem toho člověka ještě po 3 dny. So during the 3 days of hovering, there was a small possibility of a resuscitation. Takže během těch 3 dnů ještě může dojít podle nich k resuscitaci. But the end of the 3rd day, the spirit descends down to Sheol or Hades. Ale na konci toho 3. dne, podle nich, duch toho mrtvého člověka se stoupí dolů do Sheolu. So resuscitation is now impossible. Takže k resuscitaci už od toho bodu dojít nemůže. Only by miracle of resurrection will the man live again. A ten člověk může znovu žít pouze pomocí zázraku vzkříšení. In rabbinic theology, the resurrection comes with the coming of the Messiah. A podle rabínské teologie k tomuto vzkříšení může dojít až tehdy, až přijde Mesiáš. So because this was the sign he promised to give them publicly, he set the stage in such a way they could not explain this away by mere resuscitation. A protože jde zde o znamení, o kterém jim slíbil, že jim ho dá veřejně, tak nemůže vzkřísit toho člověka, nebo nechce vzkřísit toho člověka během o něch 3 dnů, aby ho rabíni nemohli vysvětlit pomocí té teorie o resuscitaci. Lazarus has now been dead for 1 day too many. Protože ten člověk už byl teď mrtvý vlastně o ještě den déle, než ta teorie říká. Often the commentaries of this passage, they emphasized he was showing his love for Mary and Martha. A když se podíváme do komentářů, které se touto pasáží zabývají, tak se většinou dočteme, že záměrem Ježíše bylo vlastně ukázat lásku k Marii a k Martě. And no doubt that's part of it.
A bez pochyby je to určitě částí jeho záměru. But it's always good to look at the context to understand why he does what he does. Ale vždy je dobré se podívat i na širší kontext toho, abychom nalezli důvod, proč dělá to, co dělá. So the question is, what is the primary reason for raising Lazarus? Takže otázkou je, co je primárním důvodem toho, že vzkřísil Lazara. Let's read verse 42. Přečtěme si verš 42. Já jsem věděl, že mne vždycky slyšíš. Ale řekl jsem to kvůli zástupu, který tu stojí okolo, aby uvěřili, že ty jsi mne poslal. No, the primary reason for raising Lazarus is for the benefit of the multitude. Takže všimněme se, že tím primárním předním důvodem pro vzkříšení Lazara bylo, aby uvěřil ten zástup. So the multitude may believe that you did send me. Aby zástup, oni, aby uvěřili, že ty jsi mě poslal. So in the verse 44, Lazarus is resurrected. Takže na konci verše 44 je Lazarus vzkříšen. And the first sign of Jonah is given. A tím je Izraele dáno první znamení proroka Jonáše. Now verse 45 and 46 we see the two different responses. A ve verších 45 až 46 vidíme dvě různé reakce. Now, so verse 45, many Jewish people respond correctly and do believe. Všimněte si ve verši 45, mnozí z Židů zareagovali správně a uvěřili. But many others are still looking to the Pharisees to explain this one away. Ale mnoho ostatních opět jde za farizeji, aby ti vysvětlili i tuto událost. The Pharisees know this is the one sign he promised to give them. A farizeové vědí, že je to tím jedním znamením, které jim slíbil. He was speaking to them when he made the promise. Protože ten slib dal právě jim, když mluvil k ním. So now in verse 47, the Sanhedrin gathers together. Takže ve verši 47 se teď Sanhedrin sejde. They deliberate in verses 48 through 52. A ve verších 48 až 52 se rozhodují. And not just to go one step beyond what happened in Matthew 12. A rozhodnou se jít ještě o krok dál, než vlastně to, co udělali v Matoušovi kapitole 12. In Matthew 12 they rejected him on the grounds of being demonized. V Matoušovi 12 toho odmítli na základě toho, že byl podle nich posedlý démonem. But now they decide to go a step further and put him to death. Ale teď se rozhodnou zajít ještě dál a vlastně usmrtit ho. Read verse 53. Verš 53. Od toho dne byli tedy rozhodnuti, že ho zabijí. And this decision to put him to death begins filtering down to the multitudes. A toto rozhodnutí, že ho zabijí, začíná pomalu sestupovat k těm zástupům. Read verse 57. Verš 57. Velekněží a farizeové totiž vydali nařízení, že pokud by se někdo dověděl, kde je, má to oznámit, aby ho mohli zajmout. So the first sign of Jonah, the first sign of Jonah is officially rejected. Takže první znamení proroka Jonáše je v tomto bodě oficiálně odmítnuto. Now look at Luke chapter 19. Jdeme se teď do Lukáše kapitoly 19. The context of these verses is the context of the triumphal entry. A v kontextu těchto veršů vidíme triumfální příjezd do Jeruzaléma. And he's riding to Jerusalem on a donkey in fulfillment of Zechariah 9:9. A Ježíš zde do Jeruzaléma přijíždí na oslu, aby naplnil proroctví ze Zachariáše 9. kapitoly verš 9. And he's conducted there by myriads of Jewish people crying out a specific sentence. A je zde doprovázen 10 000 Židy, kteří volají. Blessed is he that comes in the name of the Lord. Požehnaný, který přichází ve jménu Hospodina. In the Jewish context of that day, that was to be the official messianic greeting. A v židovském kontextu té doby to měl být oficiální mesiářský pozdrav, pozdrav, když přicházel mesiář.
Rabbis were teaching, when the Messiah comes, you must be welcome with these very words. A rabíni učili, že když Mesiáš přijde, že musí být přivítán přesně těmito slovy. For they come out of Messianic Psalm in the Hebrew Bible, Psalm 118. A ta slova pocházejí z mesiánského žálmu hebrejské Bible, a je to žálm 118. So when they applied these words to Jesus by the Daenerys, they offered them him to be the Messianic King. Takže vidíme, že když tato slova ty 10 000 lidí vlastně používají o Ježíšovi, tak ho tím uznávají jako svého krále. And some might think the conditions could now change. A člověk by si řekl, že se ta situace celá může ještě změnit. But again, the unpardonable sin has already been committed. Ale opět zopakujme, už byl spáchán onen neodpustitelný hřích. And again, once they cross the point of return, no amount of repenting can change the fact of coming physical judgment. A opět, když tady určitá generace překročí ten bod, ve kterém není, ze kterého není návratu, tak je jedno, jak moc kdo čeho lituje, ale není možné se vyhnout tomu fyzickému odsouzení. So right in the context of Messianic acclamations, When he speaks, he still speaks words of judgment. Takže i když vlastně oni ho vítají tím mesiánským pozdravem, tak on odpovídá pořád slovy o odsouzení. Read verses 41 through 44. Přečteme verše 41 až 44. A když se přiblížil a uviděl město, dal se nad ním do pláče a řekl, kdybys aspoň v tento svůj den poznal i ty, co je k tvému pokoji. Avšak nyní je to před tvýma očima skryto. Neboť přijdou na tebe dny, kdy tě tvoji nepřátelé obklopí náspem, obklíčí tě a sevřou ze všech stran. Srovnají se zemí tebe i tvé děti v tobě a nenechají v tobě kámen na kameni za to, že se nepoznalo čas svého navštívení. The words of judgment, the main words of judgment, and the city is still destined to be destroyed. The words of judgment, the mean words of judgment, and the city will be destroyed. Slova odsouzení jsou neměná a pořád platí, že to město skutečně bude zničeno. And 40 years later, this prophecy was very literally fulfilled. A o 40 let později dochází k velice doslovnému naplnění tohoto proroctví. Now we'll go back to Matthew's Gospel, but this time chapter 23. Teď se vrátíme zpátky do Evangelia Matoušova, ale tentokrát do kapitoly 23. This whole chapter has only one theme throughout these 39 verses. A tato kapitola má po celých svých 39 veršů jediné téma. And these are the Messiah's renunciation of the spiritual leaders of Israel. A je to vlastně Mesiášovo odmítnutí a odsouzení těch duchovních vůdců Izraela. A s tímto odmítnutím a jejich odsouzením vlastně uzavírá Mesiáš tuto svoji veřejnou službu. It began the Passover time 3 years earlier and now it ends the Passover time. Která začala o 3 roky předtím na Pesach. A teďka o 3 roky později také na Pesach končí. He'll pronounce 7 woes upon the leadership. A pronese nad nimi 7 běda. That they are for a variety of different sins. He pronounces 7 woes upon the leaders. Uh-huh. For a variety of different sins. A těch 7 běda nad nimi pronese, přičemž vyjmenovává různé hříchy. But they form a circle. Ale vidíme, že ty hříchy jdou vlastně do kruhu. Because the first woe and the seventh woe are for the very same sin. Protože ta první běda a to 7. běda se týkají stejného hříchu. The first woe is in verse 13. První běda najdeme ve verši 13. They're condemned because number one, they are rejecting his messiahship. Jsou odsouzeni za prvé, protože oni odmítají jeho mesiářství. But secondly, they're leading the nation to reject them as well. Ale za druhé, k tomu, aby mesiáše odmítli, vedou i samotný národ Izrael. He elaborates with the seventh woe in verses 29-36. A ve verších 29 až 36 to ještě toto 7. věda rozvádí. But now he says they will not only be held accountable for rejecting him.
A říká jim, že nebudou vlastně voláním zodpovědnosti jenom za to, že odmítli jeho. To be held accountable for the blood of the prophets of the Hebrew Bible. Ale volá je zodpovědnosti za krev všech proroků v celé hebrejské Bibli. Everything the prophets were going to say about the Messiah by now had been said. Protože všechno, co proroci měli o Mesiáši říct, už bylo teď řečeno. The Hebrew canon had been closed about 4.5 centuries earlier. A hebrejský kánon, nebo kánon hebrejské Bible, byl uzavřený už zhruba 450 let. So to reject this messiahship automatically means to reject the prophets of the Hebrew Bible. Takže odmítnout jeho jako mesiáše znamenalo automaticky odmítnout všechny proroky z celé hebrejské Bible. Even the most orthodox Jew cannot claim to believe the prophets but reject Yeshua, Jesus as to be the Messiah. Ani ten nejvíc ortodoxní Žid nemůže tvrdit, že věří ve všechno, co proroci řekli, a odmítat přitom Ježíšovo mesiářství. To accept one is to accept the other, but to reject one would be to reject the other. Protože přijmout ta jejich proroctví musí znamenat i přijmout Ježíšovo mesiářství, a odmítnout ta proroctví znamená i odmítnout Ježíšovo mesiářství. We should keep in mind that when Jesus used the Hebrew Bible, he used it in the order of the Jewish Old Testament, not in the order of the Christian Old Testament. A musíme si uvědomit, že když Ježíš mluvil o hebrejské Bibli, tak nebyla srovnaná v té jeho době tak, jako ji máme dnes, ale byla podle židovského pořádku. Number of books between the Jewish and Christian Old Testament is the same. Ten počet těch knih je stejný. But the order is not the same. Myslíme tím počet knih hebrejské Bible je stejný, ale jejich pořadí se liší. The first book is the same, Genesis. První kniha je stejná, je to kniha Genesis. The last book is not Malachi, but Second Chronicles. Ale poslední knihou není prorok Malachiáš, ale druhá kniha Letopisů. Notice in verse 35 he names two men. A povšimněme si, že ve verši 35 jmenuje dva muže. He mentions Abel, found in the first book Genesis. Zmiňuje Abela, kterého známe z první knihy, tedy z Genesis. He mentions Zechariah, who was found in the last book of the Jewish Order, Second Chronicles. A potom zmiňuje Zachariáše, kterého právě nalezneme jmenovaného v poslední knize toho hebrejského kánonu, kterou je kniha, druhá kniha Letopisů. But naming these two men says should be held accountable for everything from Genesis to Second Chronicles. A tím, že jmenuje právě tyto dva muže, tak tím vlastně říká, že jsou volení k zodpovědnosti za všechno, co se stalo od Genesis do druhé knihy Letopisů. It was a Jewish figure of speech, meaning the whole body of revealed written truth. A je to vlastně židovská fráze, která tady znamenala veškerou zjevenou pravdu. We have a different figure of speech, meaning a similar thing. My proto možná máme jinou frázi, která znamená to též. From Genesis to Revelation. Mohli bychom třeba říct od Genesis po zjevení. Our figure of speech for the whole body of revealed written truth. Což by bylo vlastně, což by byl náš způsob, jak říct veškerá zjevená pravda. The read verse 36. Teď si přečteme verš 36. Amen, pravím vám, to všechno přijde na toto pokolení. Notice again the emphasis upon this specific generation. A všimněme si zase toho důrazu na toto konkrétní pokolení. This generation guilty of the unpardonable sin will be held accountable for the whole body of revealed written truth. Toto pokolení, které spáchalo onen neodpustitelný hřích, bude voláno k odpovědnosti za odmítnutí veškeré zjevené pravdy do toho bodu. A few days after these words are spoken, will come the second sign of Jonah, the resurrection of Jesus. A několik dnů poté, co byla pronesena tato slova, tak přichází druhé znamení proroka Jonáše, kterým je Ježíšovo vlastní vzkříšení. But the second sign of Jonah will be rejected in the first 7 chapters of the book of Acts. A to druhé znamení proroka Jonáše bude vlastně odmítnuto v prvních 7 kapitolách knihy Skutků. The stoning of Stephen by the Sanhedrin marks the official rejection of the second sign of Jonah. A vlastně bod, ve kterém můžeme toto odmítnutí sledovat,
je ukamenování Štěpána, které vlastně inicioval Sanhedrin. And that's why only as of Acts 8 does the gospel begin to move for the first time outside the Jewish world. A to je důvodem, proč až ve Skutcích 8. kapitole se evangelium začíná poprvé dostávat z židovského světa ven k nežidům. The point I've made so far is this. The point I've made so far is this. A zatím jsem zdůraznil toto. It was the leadership of Israel that led the nation to reject him on the grounds of being demonized. Byli to právě vůdci Izraele, kteří národ vedli k tomu, aby Ježíše odmítl na základě toho, že je posedlý démonem. Based upon this, then, what is the precondition to the second coming? A na základě toho, tedy co je podmínkou druhého příchodu Mesiáše? What must be fulfilled before Messiah can return? Co musí být naplněno před tím, než se Mesiáš může vrátit? So we come to page 2 of your outlines on the second side. A zde se můžete podívat na druhou stranu toho vašeho outline. There are many passages of scripture dealing with this very question. Protože touto otázkou se zabývá mnoho pasáží Bible. For limitations of time, we will limit ourselves to the 5 specific passages you have on your outline. Protože máme na to vyhrazený určitý čas, tak se omezíme na 5 konkrétních pasáží. Turn now to Leviticus chapter 26. Z nich první je Leviticus kapitola 26. Nebo třetí kniha Mojžíšova. In this chapter, Moses prophesies what will end up being Jewish history. V této kapitole Mojžíš prorokuje, co se stane na konci židovské historie. When he first wrote it, it was all prophecy. Když to napsal, tak to bylo proroctví. But most of this chapter is not being fulfilled in the course of Jewish history. Ale většina té kapitoly musel začít wasn't or was fulfilled. Most of this chapter now has been fulfilled in Jewish history. A většina těch věcí v té kapitole už byla v židovské historii naplněna. He points out that Jews will enter the land under Joshua. Píše zde, že Židé vejdou do země zaslíbené za Josuého. They'll fall into periods of disobedience. Upadnou do období, kdy nebudou poslouchat. That'll bring down different forms of divine discipline. Což vlastně přinese na ně různé formy boží disciplíny. First will be subjugation. Nejdřív to bude podrobení. Perform the days of the judges. Potom to bude v době soudců. Secondly will come captivity. Za druhé na ně přijde zajetí. Fulfilled by the Assyrian and Babylonian captivities. Které bylo naplněné vlastně zajetím do Sýrie a potom do Babylony. But thirdly will come a worldwide dispersion. A za třetí, že dojde k rozprášení, rozptýlení po celém světě. Which came as the result of rejecting the Messiah. Což nastalo jako přímý následek odmítnutí Mesiáše. At the end of verse 39, the worldwide dispersion is a fact. A ke konci verše 39, 26. kapitoly, už je to celosvětové rozptýlení faktem, už se to děje. And the first 39 verses have been fulfilled. A prvních 39 veršů tedy bylo naplněno. But this is not the end of the story. Ale tím ten příběh nekončí. Read verses 40 through 42. Přečteme verše 40 až 42. Jestliže však vyznají vinu svou a vinu svých otců, svou věrolomnost, kterou se zpronevěřili vůči mně, takže se vůči mně stavěli nepřátelsky. Také já jsem se stavěl vůči nim nepřátelsky a přivedl jsem je do země jejich nepřátel. Tehdy se jejich neobřezané srdce pokoří a tehdy vynahradí své provinění a já budu pamatovat na svou smlouvu s Jakobem, i na svou smlouvu s Izákem, i na svou smlouvu s Abrahamem budu pamatovat a na zemi budu pamatovat. Notice in verse 42 he says God has every intention of fulfilling to Israel all of the promises of the Abrahamic covenant. Povšimněme si, že v tom verši 42 Bůh nezapomíná na ten svůj záměr naplnit všechny sliby slíbené Abrahamu. Especially as the covenant pertains to the borders of the promised land.
Obzvláště na detaily toho slibu nám vlastně hranice té země zaslíbené. He says, I won't remember the land. Protože říká, a na zemi budu pamatovat. But enjoy the full blessings of the Abrahamic covenant are conditioned by verse 40. Ale to, abyste z toho naplnění Abrahamové smlouvy opravdu měli užitek, tak to je podmíněno tím veršem 40. They must confess their iniquity and the iniquity of the fathers. Protože musí vyznat svou vinu a vinu svých otců. The word iniquity is singular. A v jednotném čísle. There's one specific sin that was committed by their ancestors and then committed continued by them that must be confessed. A jedna konkrétní vina, kterou jejich předkové spáchali, a tato vina nyní musí být vyznána. Until it happens, they will never enjoy all of the full promises of the Abrahamic covenant. A dokud se to nestane, tak nebudou moci využít všech vlastně všech detailů toho slibu, který vyplývá ze smlouvy s Abrahamem. Now turn to Jeremiah chapter 3. Podívejme se do proroka Jeremiáše kapitole 3. In verses 14 through 18, he lists some of the blessings the Jewish people will enjoy in that Messianic kingdom. A ve verších 14 až 18 vypisuje některá požehnání, která budou moci, které bude moci lid Izraele prožívat v Mesiánském království. In verse 1, he'll gather every Jew one by one until every Jew is back in the land. Excuse me, which verse? 14. Navraťte se odvrácení synové hospodinu víru, protože já jsem vaším pánem, vezmu vás po jednom z města, po dvou z čeledi a přivedu vás na silu. In verse 15, he promises to give them righteous shepherds. Ve verši 15 jim slibuje spravedlivé pastýře, that will not feed them astray as previous shepherds have done. Které teď nepovedou z cesty, tak jako to udělali ti předchozí pastýři. In verse 16, they will not even think of rebuilding the Ark of the Covenant. A ve verši 16 se píše, že už se ani nespomenou na to, aby znovu stavili tu druhou smlouvu. Because in verse 17, God himself in visible form and the person of Messiah will rule from the city of Jerusalem. Protože ve verši 17 sám Bůh ve viditelné formě, takže Mesiáš, bude sám vládnout z Jeruzaléma. In verse 18, the Jews would be so united so that they'll never be split into two Jewish kingdoms again. A ve verši 18, že Židé budou tak sjednoceni, že už nikdy nebudou rozděleni na dvě různá židovská království. But the enjoyment of all these messianic conditions is preceded by the requirement of verse 13. Ale to, aby mohli skutečně toto všechno požehnání prožít, tak je vlastně podmíněno něčím, co je napsáno ve verši 13. Only confess your iniquity and you have transgressed against Jehovah your God. Jen uznej svou vinu, že se zbouřila proti Hospodinu svému Bohu. Again, that is singular. Opět, to slovo vina je jednotné číslo. One specific iniquity must be confessed before they can enjoy the blessings of the Messianic kingdom. Jakou jedinou vinu musí vyznat, aby mohli prožívat ta požehnání mesiánského království. Let's go to Zechariah chapter 12. Pojďme do proroka Zachariáše, kapitole 9. The last three chapters of this book is one unit, one revelation God gave the prophet. Poslední tři kapitoly z této knihy jsou vlastně jednou jednotkou, jedním zjevením nebo viděním, které Bůh tomuto prorokovi dal. Chapter 13 speaks about the cleansing of Israel's sins. Kapitola 13 mluví o očištění hříchů Izraela. Chapter 14 speaks of two more things. A kapitola 14 mluví ještě o dvou dalších věcech. The second coming in verses 1 through 15. O druhém příchodu ve verších 1 až 15. And the Messianic kingdom verses 16 through 21. A o mesiánském království ve verších 16 až 21. The enjoyment of the second coming and kingdom of chapter 14. A to užití všech těch požehnání
jak toho druhého příchodu, tak toho mesiánského království. And Israel's cleansing of their sins in chapter 13. A očištění hříchu Izraele v kapitole 13. Is preconditioned by chapter 12 verse 10. Je podmíněno veršem 10 z kapitoly 12. Read. Vylej na dům Davidův a na obyvatele Jeruzaléma ducha milosti a upěnlivých prozeb. Pohledí na mě, na toho, kterého probodli, a budou ho oplakávat, jako se kvílí nad jedináčkem. Budou nad ním hořce naříkat, jako se naříká nad prvorozeným. Before the forgiveness of sin, second coming kingdom can occur, something else must happen first. Než budou Izraeli odpuštěny hříchy, než nastane druhý příchod a než bude nastaveno mesiánské království, tak se musí stát jedna věc. Israel must look unto the one whom they once pierced. Izrael musí vyhlížet, vyhlédnout toho, koho probodli. They must mourn for him as one mourns only son. Musí nad ním kvílet, jako člověk kvílí nad svým jediným synem. Until chapter 12 verse 10 is fulfilled, chapters 13 and 14 cannot be fulfilled. A pokud dokud nebude naplněna kapitola 12, verš 10, tak nebudou moci být naplněny ani kapitoly 13 až 14. Then go to the first minor prophet, Hosea chapter 5. Pojďme do prvního velkého proroka, do proroka Izajáše kapitole 5. And throughout this chapter, God is speaking through the prophet. A v průběhu této kapitoly Bůh skrze Izajáše mluví. And God is still speaking as we come to verse 15. A je to stále Bůh, kdo promlouvá, když se dostaneme do verše 15. Read. Chapter 5, verse 15. Pardon, já jsem řekla Izajáš. Ale je tam prorok Ozeáš, tak děkuji, že jste to chytli. Je to teda verš 15, kapitola 5. Odejdu a navrátím se na své místo, dokud neuznají vinu a nebudou hledat moji přítomnost. Ve své tísni mě budou usilovně hledat. The God says I will go and return to my place. Takže Bůh říká, odejdu a navrátím se na své místo. But before one can return to a place, he must first leave it. Než se někdo může navrátit na své místo, tak to místo musí nejdřív opustit. After leaving it, we can then return to it. A poté, co ho opustí, se tam zase může vrátit. So before God can return to it, he must first leave it. Takže když se má, než se Bůh může vrátit do nebe, tak nejdřív musí to nebe opustit. And when did God ever leave heaven? Kdy Bůh opustil nebe? At the incarnation, God became man in the person of Jesus of Nazareth. V bodě vtělení, kdy Bůh ve vtělení Ježíše Krista přišel na zem. But that because of an offense committed to him, he returned to heaven when he ascended from the Mount of Olives. Ale potom, kvůli tomu přestupku proti němu spáchanému, se do nebe zase vrátil, a to z hory Olivecké. He would not come back to the earth until they acknowledged their offense or confessed their offense. A nepřijde zpátky na zem, dokud neuznají a ne